úplně první medaili jsem vybojovala na vesnických přeborech. Bylo mi 8 let, ke sportu jsem tehdy měla ještě poměrně daleko a musím říct, že jsem byla ohromně šťastná. Ale současně s tou medailí také přišla určitá dávka závisti a přiznám se, že tohle všechno tak trošku provázelo i všechny mé další medaile. Velká radost, ale samozřejmě i ta druhá strana mince. A srovnám-li tu medaili z vesnických závodů a z těch světových, tak se přiznám, že vždycky to odpovídalo té výkonnosti, takže i ty vesnické medaile, i ty okresní, i ty světové přinesly v podstatě stejnou radost, protože v tom věku to člověk dokázal ocenit po svém. Sportovní družiny je projekt, o kterém si myslím, že má určitou životaschopnost. Je to všechno samozřejmě o tom, zorganizovat dětem odpoledne tak, aby se hýbali. Protože dnešní děti, pokud přijdou domů ze školy, tak si zpravidla sednou, ať už k televizi nebo k počítači. Já si myslím, že by bylo dobré, kdyby právě v tom odpoledním čase zůstali trošku víc ve škole, věnoval se jim vychovatel, tělocvikář, případně trenér nebo cvičitel a myslím si, že je dobré, když pro ně vymyslí pestrý program, aby to děti nejen bavilo, ale aby jim to hlavně něco dalo. Aby se naučili správnému držení těla, aby to mělo i hravý charakter, aby to bylo především zábavné a taky trošku výchovné, protože my to potřebujeme. A dobře vychovaná mládež, to je to největší bohatství národa. Pojem fair play pochází ze sportu, ale já si myslím, že hrát fair se docela dobře dá přesunout i do obyčejného života. Takže chovat se fair, hrát fair, to vlastně znamená mít čisté svědomí. Já si myslím, že pro každého sportovce je ohromně důležité, aby si dokázal na tom hřišti vybojovat respekt. A ten nikdy nezíská, když by fauloval nebo podváděl. Takže fair play to sebou prostě přináší sport a kdo se tomu nepodřídí, tak si myslím, že dřív nebo později je v podstatě diskvalifikován. Ať už svým vlastním svědomím, nebo organizátory či soupeři.